třídy H4B. Nejprve bych vám chtěla za všechny vyučující ještě jednou poděkovat za pozvání na tento slavnostní večer. Sešli jsme se dnes proto, abychom vás pověšili do stavu maturantského. Jde o okamžik, kdybyste si měli uvědomit, že od této chvíle bude vaším jediným úkolem připravit se dobře na vaši zatím nejvyšší životní zkoušku. Strávili jsme spolu už téměř 4 roky. Během nich jste zažili mnoho dobrého, ale i mnoho nepříjemného. Museli jste se vyrovnávat se shodami mezi sebou, museli jste řešit různé osobní problémy a překonávat překážky, které jsme vám, podotýkám, s dobrými úmysly kladli do cesty my vyučující. Přes všechny strasti, které vás potkaly, si ale myslím, že budete na svá studentská léta vzpomínat dobré. Dnešním dnem vám ale neodvolatelně končí bezelsná laškování s učiteli, zákaz nesmyslného čmárání po tabuli a psání SMS povlací, útěky do bezpečných stěn lékařských ordinací, to jste ideální na někteří, návštěvy kulturních zařízení všech cenových skupin končící až v brzkých ranních hodinách, dle následujícího i bezstarostně nechci široko mohli vstupovat. Teď vám už nezbývá, než abyste se nervozitou roztřepání modlili. Abyste dostali zrovna tu otázku, kterou umíte, a v duchu prosili zkoušejícího učitele, aby vám byl nápomocen v nesnázi a neustupil vás ve vaší vlastní nevědomosti. Ale naopak při písemných zkouškách dala volnost vaší fantazii. Při opravování zapomněl na pravidla pravopisu a obávanou červenou tušku založil mezi nepotřebné předměty. Naopak, aby při ústních zkouškách vyžadoval odpovědi pouze jednoslovné a u výtečných studentů snad tolik věcí. Magické slovo matura vám otvírá další stránky vedoucích, ve kterých se snažíte pochytit co nejvíce z toho, na čím jste ještě včera jen máli rukou. Přeji vám do dalších dnů a samozřejmě nejenom já, všichni vyučující tady. Hodně energie, chutí do života, pevnou vůli, pevné zdraví, protože mi připadá, že už jste nás někteří naučili. A taky pevné nervy. Jsem přesvědčená, že uděláte vše proto, abyste po maturitní zkoušce mohli být na sebe pyšní a aby z vás vyzařovala spokojenost tak, jak je tomu zrovna v této chvíli. A to, co je nejdůležitější, abyste se opravdu dostali přes překážky ke dvěku. Tak, jinak můžeme se s vámi teda ještě připít, abyste se mohli někdy nakončili všichni úspěšní. Takže na úspěšné zakončení vašeho studia, aby tady v takovém počtu, kde jsme všichni se stali předáváme. Tak teda vám. Je blízké?